vás jedeme na plný koule, jak se říká. Pro všechny nejlepší holky, které jsou z okolí Českého Krumlova. To je právě tady. A raz, dva, tři. A pozor, z okolí Krumlova. Nejlepší holky jsou i oblejny od Vlachova přes. Nejlepší holky jsou z okolí Krumlova. V Krumlově, v Krumlově, v Krumlově, ani tam to není špatný. Krumlově, v Krumlově, tam je to celé na to s náma. Krumlově, v Krumlově, v Krumlově, ani tam, co není špatný. Krumlově, v Krumlově, v Krumlově, tam je to celkem fajn. Tak co se starý ještě vůbec? A my vás chceme všechny slyšet. A všichni ruce nahoru, půjču hec a brindy, jo? Nejlepší holky jsou z okolí Krumlova. Nejlepší holky jsou od Vlachova Březí. Nejlepší holky jsou z okolí Krumlova. Černýho vola, nejlepší holky jsou, za to jsou tisk. Nejlepší holky jsou, od černýho vola, nejlepší holky jsou, za to jsou tisk. Tak máme tady s sebou super bubeníka, který nás celou dobu drží pohromadě. Já myslím, že by to zasloužil nějaký kratší solo. Je to ten náš bubeníkový parádní rozjezd. Tak co, fany, jsi připravený? Jdeme na to! Jdeme to!
normálně dělá prděl. Poslím. Tak vám ukážeme, jak to víme rozjetně. Jak se do toho můžeme opřít. Pravice na levé straně. Martin Dělík Dělácký. A tady na pravé straně, na prostřední noze, František Hitner. My jsme kapela Hraje to moc, děkujeme za pozvání, za možnost vystoupení a... A musíme poděkovat zvukaři. Za perfektní zvuk. Mirku, chceš bucha? Kdyby se nám chtěl zavolat, máme telefonní číslo, máme pevnou linku. Máme Ičo, máme Dičo a máme i do třetí. Takže my se s vámi loučíme. Krásný zbytek tohoto roku. Do roku novýho, do 18. Kapela Hraje to. Krásný zbytek večera. Ahoj! Díky moc, u nás kapela Element. Ještě 10 aspoň, já bych hrál klidně 20.